Nazdar, já jsem Honza a dneska se vám pokusím prodat tuhle kameru od firmy Blackmagic. Pravda je taková, že se téhle kamery budeme s bráchou zbavovat. My jsme si ji koupili asi před půl rokem a vtip je v tom, že od té doby vlastně ležela na poličce a my jsme s ní vůbec nic nenatáčeli. A když jsem tu kameru vystavil na bazar a ona se neprodala, tak jsem si říkal, sakra, čím to může být. A potom jsme si s bráchou povídali a došlo nám, že vlastně firmu Blackmagic zná málo kdo. Blackmagic jsou hustí a já je úplně miluju a vy budete taky, teda pokud se aspoň trochu zajímáte o film, protože to je malá firma, kterou založili filmaři pro filmaře a dělají levné kamery, které se ale obrazem klidně vyrovnají těm dražším. A spousta lidí teď miluje Sonky a lidi milují Fujifilm a lidi milují, co já vím, Arri Alexa a Redky a všechno možné, ale Blackmagic, když to srovnáte, tak to je úplně jiná píseň. Asi vás nebudu úplně zabíjet technikáliema, ale ta kamera je fakt dobrá, natáčí s tím filmaři hlavně v USA a vůbec zahraničáci hodně používají Blackmagic. Češi, ti ne, ti jedou Redky a ti, co nemají na Redky, tak si kupují Sonky. Ti, co nemají na Sonky, tak filmaři, který natáčí na Arri, Arri Alexa, to jsou ty velikánské filmové kamery a potřebují nějaký B kamery, nikdy neberou Redku, nikdy neberou Sony, berou Blackmagic, protože ten se nejlíp vyrovná obrazem tomu, co dělají ty velké kamery. Na té kameře je strašně dobrý, že to je vlastně 2,5K, to znamená, že netočíte 1080. Vy, co se v tom nevyznáte, tak se v tom nevyznáte. A vy, co se v tom vyznáte, tak tohle je prostě 2,5K. Fakt dobrý. Takže můžete stabilizovat a 1080 máte pevnou, i když budete natáčet z ruky. Dynamický dosah je blázen, takže když teď zamířím proti sluníčku a budu něco natáčet, tak uvidíte všechno. A točí to do RAVu. A to, že to točí do RAVu, znamená, že to potom můžete otevřít v DaVinci Resolve a můžete si hrát, jako byste si hráli s fotkou. Prostě RAV, video, RAV. A když jsem se tím točil se zrcadlovkou, potom jsem něco natočil s tímhle, tak jsem se málem zbláznil. Film. Normálně z toho leze film. A tady na mě leze pan z kola. Dobrý den. Hele, já to nechci úplně přehánět, jako ta kamera je fakt dobrá, prostě má sundavatelnou krytku, tu tam nasadíte, abyste viděli na displej. Ten displej je super, je dotykový, a má to spoustu možností, můžete se podívat na různé webové stránky, kde najdete všechny ty konfigurace, ve kterých se to vyrábělo a najdete tam spoustu informací, co všechno se tam dá nastavit a tak. Je to prostě hustý. A bych tu kameru neprodával, ale posledního půl roku nám leží na té poličce a mě je hrozně líto. Já bych chtěl, aby do ruky dostal nějaký filmař, někdo šikovný, kdo s tím bude natáčet krásné věci. A že s tímhle to fakt jde dole na YouTube, tak já jsem tam dal odkazy na různé krátké i další filmy, které jsou s tímhle natočené, abyste se mohli podívat. A až se na ty filmy podíváte a zjistíte, jak ta kamera je fakt dobrá, tak mi jenom napište, že byste si ji chtěli koupit a já vám ji pošlu, nebo se můžeme potkat, dáme Red Bull nebo něco, Cigo a já to s váma vyměním za pár peněz. A dole hlavně, tak najdete ještě info o tom, jestli tu kameru ještě máme, nebo jestli už je prodaná, to tam bude napsané, nebo už teď to tam je napsané, můžete se podívat. Ještě pár technických informací, strkají se do toho SSDčka, normálně SSDčka. My jedno máme, který taky nebudeme potřebovat, takže ho k tomu můžete dostat za pár peněz navíc, ale jen za pár. A jinak to je bajonet na Canonový sklad, takže jestli máte Canon, nějaký 5Dčko nebo 1Dčko, cokoliv, tak tohle vám pomůže v tom, že nemusíte kupovat žádný nový sklad, prostě dobré hezky ostřit a všechno zadarmo. Teda v rámci té ceny. A protože se mi z toho nekonečného slajdování už trochu motá hlava, tak poslední věc, kterou ještě dneska uvidíte, tak je tam ten západ sluníčka a já už mizím. Ještě jsem zapomněl v té rychlosti dodat pár věcí, které vám sem s dovolením namluvím. By the way, tenhle krátký film je točený právě tou naší Cinema 2,5K kamerou. Ta kamera nemá jen samý plusy, že je to stará, velká, těžká, mrcha, není 4K,
netočí 60 snímků za vteřinu, natož pak 120. Maximální ISO je 1600 a má interní baterku. Když ale překousnete tyhle mouchy, tak je dokonalá. Ten filmový obraz, co z toho leze, mi připomíná všechny moje oblíbené filmy točené ještě na analog. Je to jen o pocitu, ale pocit, který máte při koukání na film, je pro mě aspoň to nejdůležitější. Ze Sony nebo Redky nebo z GH5 nám nikdy nic takového filmového nelezlo. A oba jsme se s bráchou mimochodem zhodli, že bychom si nejradši nechali, ale u nás na poličce je jí škoda. To, na co se teď díváte, je točený z ruky, bez stabilizace, jen tak na punk. A není to točený do RAVu, ale je na rychlovku do ProResu. Ani jsem původně nechtěl nic takového natáčet, ale prý byste to určitě chtěli vidět. Takže kamera jde do světa, máme k ní všechno příslušenství s krabicí, 240GB SSD disk s USB redukcí do počítače, takže přetáhnutý soubor je jednoduchý, plus jak jsem říkal, bajonet to má EF, takže Canon, ale pro Nikonisty, jako jsme i my, máme redukci na Nikon skla, jen pak musíte clonit manuálně. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak se ptejte, jsou tady komentáře a pokud dotazy nemáte, tak aspoň klikněte na palec nebo na to obří tlačítko odebírat, ať mám nějakou radost. Tak jo, dík za okuk a opatrujte se.